Haló, tady naše studio a já mám tu čest přivítat tady u nás vzácného hosta. Je to legenda, člen Síně slávy, kytarista, vášnivý tenista, taky sekáč zahrady obrovské, to všechno baví, majitel sekáč penzionu. Vůbec. No sekáč vůbec, jednoznačně. Co k tobě vlastně z těch přívlastků se hodí nejvíc, Petře? No já si vážím toho, že jsem muzikant. Já si myslím, že jsem dobrý muzikant, že jsem dobrý skladatel. Je to můj velký koníček a úžasný povolání. My tady ve studiu máme všechno připraveno, máme tady spoustu krabiček, kytaru a hlavně dobrou náladu. Petře, vítám tě ve studiu Rádia Impulsa. Děkuju. My dneska představíme novou desku, která se jmenuje Kaťata. No a jestliže jste ještě tu úvodní skladbu neslyšeli, dejte si to do uší. To je takovej nářez, ale k tomu se ještě dostaneme, ale teď vzpomínka jako za mladá. Já bych vám přál, abyste zažili to, co jsem zažil teď ve studiu. Já, Petr Janda, si nasadil sluchátka, začal poslouchat, pokyvovat hlavou, říkal, tyhle, dobře nahraný, to je nádhera. Co tě napadne, když posloucháš tuhle skladbu, když se ti to vrací zpátky, nahrávací studio, koncerty? Člověče, vždycky, jestli se mám stydět nebo ne, a tady se teda nestydím. Hraje to tak, dobře. Jo, to hraje senzačně, no. Ale já tě vyzkouším, který rok se to vydalo, ta skladba, jaký LPčko? Máš přehled o svých dětech, tak pozor. Člověče, já nevím, ale tady bych tam hodal takový 80... Má nevím, to ještě s náma počkej, to byl vlastně Hejduk ještě. Ten odešel 86, 84 bych řekl. 85. Pět. Dobře, LPčko Kanagom. Kanagom. Tam to bylo. Výborná pecka, našlapaná, úžasná, rockerská, tvrdá. Jo. Petr zpíval, krásně si to užil. O hudbě se budeme ještě bavit, ale já se musím zmínit taky o té dnešní době. Jak ty to prožíváš? Blbě, jsi pan, který už je pár let. Blbě, přece jenom věk a jsem riziková skupina a nikam se mi nechce a vždycky si dohodnu nějakou schůzku a hodinu předtím vzal a řeknu, nezlob se, já se bojím. Já nikam nejdu a jsem zase doma. Ale tentokrát jsem taky včera přemýšlel, že to ještě zruším, ale pak jsem si říkal, že když jsme vydali novou desku u 22, že je třeba pro to něco udělat a riskovat trošku snad i to, ale dávám si bacha, chráním se. Poslední deska dva roky zpátky, to byl Trilobit, jestli se nemýlím. Ano, přesně tak. Jaký je rozdíl mezi nahráváním té poslední a té současné desky? Podepsal se na tom ten covid, že třeba si měl víc času, víc inspirace, ano, víc nápadů, když jsi byl doma? Nabít jsem strašně moc písniček. Protože jsem najednou měl spousty času na jaře a skládal jsem a když jsem jich měl 17, tak jsem si říkal, to je dostatečné číslo k tomu, abych to nabít kapele a kapela 11 písniček vybrala úplně bez problému, nebyly žádné debaty. My jsme si řekli, že ta deska bude tvrdší než ty předchozí, že to bude trošku návrat ke kořenům rock'n'rollu a vůbec prostě, že to bude pořádný big beat, masakr, říkali jsme tomu ultra dokonce. No a takhle to dopadlo. Ta deska je opravdu tvrdá, je prostě bezvadně natočená. A navíc hlavně tam šlo o to, že máme novýho klávesáka a ten tomu dal úplně prostě jinou dimenzi. To jsem chtěl uzavřít, že Olympic má teď renesanci. On se proměnil, novej člen, novej hudební kabát, nebo tvrdší hudební kabát. Ano. To zešlo samo ze sebe, z vývoje, anebo prostě si řekl dost, teď už je no, konec? No, to jsme si řekli, že to bude tvrdší, prostě, že žádný pop do toho, dokonce některé písně, které jsem si myslel, že jsem složil jako pěkný a který bychom třeba určitě na milý desi vydali, tak tady neuspěli. Prostě kluci říkali, hele, to je popík, na to tady pryč od toho. A Olympic, to je rocková tvrdá kapela. No, musí to tak být, no. Petře, máš kytaru, dáme si písničku? No jistě, dáme si písničku, která je poslední na Kaťatech. Aha. Mimochodem, Kaťata jsou úplně skvělý. Z toho mám strašnou radost, to se fakt povedlo. I textově jsou ty písničky hezký. Tady jsem si dovolil napsat text sám. Takovej snovej text o tom, jak se mi zdají ty sny a mně se zdají často sny a dokonce takový divoký, že padám z postele, křičím, biju kolem lidi, kteří spějí vedle mě, takže jsem se odstěhoval, spím radši sám. No a to je prostě písnička o tom mým pocitu toho snění. Dámy a pánové, posluchači Rádia Impuls, Petr Janda a ukázka z nové desky Kaťata, kterou dneska pokřtíme. Jo, byl majletní večer, kam bych se dneska vešel, nejspíš do mýho bánu, kde to jen nemám bánu, ach jo. Thank you.
nacht pusu horkou. Děli jsme v krásném fáru, kde se vzal, nemám páru. Ach jo, sny jsou nádherný, někdy barevný, a jindy taky černobílý. Vem je do dlaní, než tě poraní, ještě, že se mýlí. Odstnul jsem se v nějakým bytě, snažil jsem se zmizet nevidě. Na stolečku byla lajna, kdo to tam dal, nemám šajna. Ach jo. Sny jsou nádherný, někdy barevný, a jindy taky černobílý. Vem je do dlaní, než tě poraní, ještě, že se mýlí. Tak ukázka. Jestliže jste doma, tak jste si už určitě vyhledali hlavní slovo Kaťata. U toho naskočilo Olympic. A když jste se podívali na tu desku, tak třeba mě jako chlapa zahřálo u srdce, protože ta deska má fantastický futral. A jak jsem se dozvěděl od Petra Andy, tak ta zadnice odhalená, jak vznikla tenhle přebal? No prosím tě, první byly Kaťata, že jo? Já jsem říkal, kuci, ta deska se bude jmenovat Kaťata. A proč Kaťata? No protože ta první písnička k tomu svádí, že jo? Tam se zpívá, jo? Já si to najdu, a to ještě moc neumím. Jo. Moje první holka byla divoženka macatá, když jsem za ní poletoval, roztrhl jsem si kaťata. Takhle to začalo, celá deska, jo. Já říkám, no to je senzační, to je legrace, to je takový dobrý slovo. No a pak s těma klukama z tenisu taky chodí k nám s náma ten fotograf Matyáš Michal, a ten najednou přišel a říkal, hele, co říkáš takovýhlemu obalu, jo. A ukázal mi tuhle tu fotku, trošku jinou holku teda, jo. Já říkám, ty blázne, to je senzace, to je no, ale teď jsem se začal bát, že to neprojde, jo. Takže to naráželo na všelijaký, abych tak řekl, no, teď to řekni, co bylo na suprafonu, co tam probíhalo. No, suprafonu se taky to moc nelíbilo. Ten tam chtěl naše obličeje a se říkal, naše ksichty už za moc nestojí, to je krásný dívčí zadeček. Pevný. No. A navíc ještě vy jste dělali konkurs, casting na tuhle fotku, takže vy jako staří rokeři jste si sedli prostě do klubovny a řekli, tak holky, pojďte, ukažte zadečky a my si budeme vybírat to nejlepší. Tak jak, no. Tak nějak to proběhlo. No, já to nebudu tak. Dobře, nebudem to pitvat, ale je třeba, aby věděli všichni, že rokeři umí žít, ale ten zadeček, ten má punc, to není jen tak ledejaký zadeček, je to tak? Prosím tě, vyprávěl mi, zaprvé to je zadeček v misky z roku 2018, za druhý bych chtěl říct, že mě říkal fotograf, že když to fotili, tak měli s tím popravdu velký problémy, roztrat ty kalhoty tak, aby to vypadalo hezky. Samozřejmě museli to všelijak napatlat všelijakýma šminkama tu kůži, aby byla hezká, aby se neleskla a tak. No, říkal, že se s tím vlastně celý den bavili. A že to bylo náročné pro tu holku, která musela stát v těch roztrhaných džínách a čekat, až to bude hotový. Co třeba tvoje manželka Alice, co říkala na tenhle přebal? A vůbec na desku, dal si ji poslechnout? Jo, manželce se to líbí, ale ona je, bohužel nevím, proč jsem si vzal holku, která moc ten rock'n'roll nemusí. Ona má ráda pop a takovou taneční muziku. No prostě, co ona pouští, tak to já bych si v životě nepustil. Dobře, když si pustil Kaťata, a to je fakt nářez, to už jsme říkali, co na to říkala? To se jí líbilo. To říkala, že to má šťávu, že to je takový jako živočišný. To se jí líbilo. Ale mám pocit, že už si to nepouští, zase už jsem zavředl zpátky. No a co, holčičky, teď je ta doba, kdy jsme víc doma, takže si myslím, že tenhle vývoj té desky, jak rostla jako strom, tak určitě to šlo častěji přes děti třeba. Prosím tě, holky, moje holčičky, které jsou 8 a 11 let teďko, tak abych řekl, tak oni k této muzice nemají docela žádný vztah, což mě mrzí. Oni pouštějí si takový ten dětský pop, takový z těch seriálů, jak se tam všichni strašně kroutějí, a oni hodně rádi tancujou a s těma rukama hejbou nahoru dolů, takový mají ty tanečky, jo, to možná ani neznáš, ale teďko je toho mraky a spolu to dělají, učej se to, ale rocková muzika je nebaví. Pojďme si dát další písničku, můžu poprosit, Petře? Jo, pustím se druhou písničku, kterou mám strašně rád, a jo, tak pálím tvář. A potom pokřtíme desku. Dobrá. Thank you.
zář má žár. Přál bych nám, ať v plamenech z portrétů zmizí žal. Válím se s tvou peřinou, v ní mě náš svět hřál. Dál zas půjdu podivnou krajinou za jinou. Míchám sne do palky cigaret, svůla za zády mi kouká do karet. Marně přední prchám, blíží se závar, zmačkala mě brcha jako alobal. Nechci být klidnej, ale ani žvát, kolikrát ještě přijde držko pát. Tvoje vina, moje vina, jeho vina, její vina. Tvoje vina, moje vina, jeho vina, její vina. Spím teď sám a týny jdou, splín se vkrádá s tmou. Vím, že nejsi jedinou mrazivou lavinou. Jo, další ukázka z nové desky kapely Olympic, yeah. Petra Jandy. A přichází ten okamžik, všichni jsou tady v rouškách, celá naše parta dorazila já sem. Já taky. My se musíme podělit o tu radost, máme tady desku, nová deska vyletí do světa, bude se líbit posluchačům, v klidu si to nasaď. Holky, prosím, nebo Vašku, Komárku, editore, prosím tě, rozdělej to tam hezky decentně, ten sektíček. A poprosíme Petra, aby tu desku pokřtil, aby jí něco popřál, já aby něco zásadního řekl. Takže máme tady krásnou návštěvu, možná se díváte na naši online kameru. A no, bokni to tam, je to tady, už se to blíží, nalijeme to a budeme křtít jednu desku, prosím vás. Ano, tak, tady kamera je připravena. Tak, Petře, zvedněte, prosím vás, mikrofon, to slyšíte, Radku. Já jsem to věděl, že upadne. A pozor, kytar, a zase jich máš doma dost těch kytar, ne? To je blbý, no. Snad nějak zvládneme, opatrně. Tak, skleničky, nalijeme to, šupajda, rychle jdeme. No, tak, aby tak nejdřív CDčku. Petře, co přeji CDčku? Je to tam, právě křtíme, políváme desku. Olympic, nová deska Kaťata. Petr Jarda přímo tady sám křtí, sám si nechává tu desku. Udělej radost lidem, hlavně radost. A dělá radost, takže potřebujeme. Deska je pokřtěná, my to dál probereme, jedeme dál, za chvilku budeme hrát a my budeme pít, ale zase se k vám brzy vrátíme. Nová deska Kaťata kapely Olympic je na světě. Křtíme desku Petra Jandy a kapely Olympic. Spadla ti kytara před chvilkou, je v pohodě? Jo, je v pohodě. Ještě něco za chvilku zahrajeme. Oni jsou ty kytary dneska dobře dělaný. Oni něco zvydržejí. A u těch rockerů jsou zvyklí. Kolik máš doma kytar? Kolik? Asi 30. Pamatuješ si, když jsi napsal svou první písničku? A která to byla vůbec ta první? Samozřejmě si pamatuju. Já jsem to několikrát vysvětloval, ale naučit se skládat, to je podobné jako třeba s hlavolamem. Jo? Když už ten hlavolam jednou složíš, tak už tomu rozumíš. A to skládání je dost podobný. Já jsem na to nemohl přijít. Jsem pořád vykrádal nějaký jiný písničky. Motivy někde. Motivy a furt jsem říkal, ježiš, to je tohle a to je tohle a ježišmarja, kdy já složím konečně něco svýho. A najednou to přišlo. A to byly písničky, ty první byly takový, který jsou neznámý v podstatě, ale první známá slavná bylo Dej mi víc své lásky. To jako jsem měl pocit, že se mi to docela povedlo. Taky jsem nebyl úplně jistý, jestli jsem to trošku někde neukrad, ale byl jsem jistý, že se to bude líbit. Ale no, skoro to, že kradeš hudbu nebo motiv, to je strašně relativní. Vem si, máš 8 tónů, mezi tím půl tóny a matematicky ty kombinace, taky ten počet už je omezený. No a ještě tam máš taky dílka té noty, tam je spoustu těch věcí ještě další. Samozřejmě barva taková, tam hraje všecko roli. Dneska už říkám, že všecko je všemu podobný. Jo. Dneska už asi opravdu originální. Pokud to bude nějaký originál, tak se to nebude moc poslouchat. Tak to budou strašný skoky, intervaly a bude to na nic. Měl jsi někdy pocit, že tebe někdo vykradl, že ti někdo sebral tvůj motiv, Ježíš, tvou písničku? Ježíš, samozřejmě, třeba Ozzy Osbourne mě ukradl kus jako za mlada. Dneska jsme to zrovna hráli. No jasně. Z Osmosis z té desky, tak tam je taková, to mě volali rockeři.
oni ti ukradl písničku. Já říkám, tak já budu žalovat, to je bylo dobrý, ale proč pak tak? Jsem se na to vykašlal. Ještě mám takovou jednu podobnou. Jo, Kravic mě vykrad ten jeho velký hit. Fly Away nebo co? Ano, přesně tak. On to má na tom motivicky. Blout Král se to jmenovalo, Chrastina to zpíval ještě za starých dřevních 60. let. Tam bych se taky asi bych se mohl zahojit. No. Takže tohle vím o těchto těch dvou písničkách. Já bych teď zase za chvilku, nebo teď přímo zahrál nějakou písničku, ale klasiku. Je tady Petr Janda, takže všichni chtějí, já nevím, ty to víš, to spektrum těch pecek tvých je poměrně velký, ale máš tam ty zásadní a vždycky je chtějí slyšet na koncertě a vždycky ty lidi zpívají. A já jsem tě častokrát uváděl na pódiu, když jsme se potkali různě. Vždycky to byla pohoda. Ty lidi si rozpumpoval strašlivým způsobem. To mě baví, no. To je, myslím, taková domena Olympiku, že ty písničky znají a dokonce to znají ty mladí, tak je to prostě fajn. A musím říct, že to je pocit, když ten sál zpívá, který ho nikdy není dost. Ty to zpívají tři generace, čtyři generace. Vždycky mě zamrazí, vždycky, když přestanu a teď ten sál začne, tak si říkám, to je fakt krásný. A kdo to nezažil, tak o moc přišel. Tak já jsem si říkal, že bych vám mohl zahrát opravdu nějakou starou písničku, to je z roku, řekněme, 69-70. Je to taková vzpomínka na Paříž, kterou proslavil Péťa Muk a předtím Jeník Pacák. A já jsem si ji teda zase k ní dostal zpátky takovým velikým obloukem. Akorát už několikrát se mi stalo, že někdo navštívila nějakých pan Chytrej nebo madam Chytrá a sdělili mi, že bych neměl Mukovi krást písničku, kterou jsem si složil teda. No takže, přece no. Petr to předělal, vyšla deska Olympic Pictures, jestli si to dobře pamatuju, a tam byli, já nevím, Rapmaster sdělali písničky. Ano. To se mi líbilo ta deska, to byla originální, taky k nějakému výročí. No to byl, myslím Šalom, že to vydal. Měli tam nebo Šalom tenkrát asi. Měli tam taky otázky. No a snad jsem to zavinil, já myslím, ale to Bonsoir se jako povedlo. Velmi, velmi. Tak já kousek já ještě promiň, výzva pro naše posluchače. Nevím, jestli nás posloucháte v autě, nebo v kuchyni, nebo v práci. Teď si to rádio zesilte a dejte si to společně dobrá. S Petrem. A bude to pecka, bude to, jsem chtěl říct, s Petrem Mukem. Toho Petra. A zdravíme ho do nebíčka, toho Petra. Ano. Petr Janda právě teď. Bonsoir, Mademoiselle Paris. Kapse jeden frank, jsem nejbohatší z bank na cenu. Mám víc než krupiér, stíny sakrkér nade mnou. Láska je úděl tvůj, pán Bůh tě opatruj. Bonsoir, mademoiselle Paris. Bonsoir, mademoiselle Paris. Dobrý. Naprosto skvělý, stačí. A pozor, máme tady jednou kamaráda, který tě přišel pozdravit. Sašo, pojď sem za mnou. Saša. Pojď. Saša Hemala, který patří taky do naší rodiny. Taky v roušce, my jsme všichni v roušce, nechci to roušku. Já bych začal, že jsi v důchodu, čověče. To už je ale dávno. No ale to neznamená, že se nevyštráchám do prvního patra, víš? No, to je hezký. To jsem si přišel poslechnout, to je nádhera. Jan Sory Pacák, prosím, no. Celý obživlý, ano. Tak. Hezky vypadáš, Peťo, tak to děkuju, no. To víš, nic nedělám, tak to flákám, no. Kluci, tak víte co, lehkotky si nejte potom. Já mám za chvilku aktuální dopravní zpravodajství, Petr Janda ještě zůstane, ještě se rozloučíme, ještě máme nějaký čas, nějakou chvilinku. Petr Janda tady zbalil veškeré své nádobíčko, už se chystá k odchodu. Ostatně ta hodina za několik málo okamžiků končí. Teď je lehká budoucnost. Chystali jste turné k nové desce 60 let Olympiku. Trošku se to mění, trošku se to posouvá. Teď asi nic konkrétního říct nemůžeš. No tak můžu samozřejmě. Máme plány, jak to udělat. Jeden z plánů byl udělat 60 koncertů po republice a na Slovensku. Jeden plán byl udělat, tak je pořád v plánu nehrát to v O2 aréně, ale odehrát ty koncerty v Lucerně. Menší koncerty a více nebo více? No, spíš jako více, spíš si to víc užít, než v té haluzně, kde si to člověk moc vlastně neužije, lidi jsou daleko a
je to takový trošku nepřehledný, ta Lucerna je taková... Ostatně u tu Arena my jsme letos měli být spolu na pódiu v rámci Českého Majdanu Sympozem, ale já doufám, že příští rok to klapne. No já doufám taky, mám ty zprávy, že se s tím počítá na příští rok, letos to prostě nešlo. No. To se stane, to je život. Jak se těšil na ten náš Majdan? No já jenom mám strach, aby jsme te 60 dožili, aby jsme ještě pořád nechodili s rouškama, rozumíš, za 2 roky. No snad ne, to snad nebude vůbec. To jsem, to by bylo průšvih teda. Jo. No já věřím, že to všechno dáme. Petře, děkuju za tvůj čas. Jsem rád, že jsi přišel sem k nám, že my jsme parťáci nové desky Olympiku Kaťata. Ať se jí daří, ať funguje. No a ještě možná vzkaz pro posluchače, a tím se rozloučíme, protože už tady mám za chvilku aktuální dopravu, Radek už mi to připravil. Tak něco závěrem, jaká moudrá myšlenka. Jak já vždycky říkám, jak je v tom filmu Forrest Gump, jak běží přes celou tu Ameriku, pak se zastaví. Ticho, ticho, něco řekne. No to je krásný. No. Já jsem se na to tuhle díval a nemohl jsem se otrhnout. Skvělý film. Vyjak, no. No já mám jenom jedno poselství. Dějte všechno pro to, aby to co nejdřív skončilo. Petr Janda, díky moc, ahoj.